večer. Vážené dámy, vážení pánové, srdečně vás vítám v Latenském kostele svatého Michaela při zahajovacím koncertu našeho mezinárodního festivalu staré hudby. Herzlich willkommen, liebe Damen und Herren, in unserer Kirche des Heiligen Michaels in Blatnau bei dem ersten Konzert unserer Internationalen Musikfestival der Alpenmusik. Ich werde hier heute nicht allein reden, nebudu dnes ten koncert ani ostatní uvádět sama. Letos nás koncertními dny provedou naši milí mladí talentovaní spoluobčané. Někteří z nich studují na základní umělecké škole, jiní zase v Německu. Na vás je, abyste si přiřadili, kdo kam patří. In diesem Jahr werden uns über die Konzerte unsere lieben, jungen, talentierten Mitbürgern durchführen, von denen einige in der Grundschule für Kunst besuchen oder in Deutschland studieren. Přivítejte prosím, bitte willkommen, Zsofie Brumejzenová, Jáchym Dědek und Anne-Marie Andrková. Mezinárodního festivalu staré hudby v Blatně a doufáme, že budete odcházet plní rytmu, radosti a štěstí. Sehr geehrte Damen und Herren, wir begrüßen Sie sehr herzlich zum ersten Konzert des diesjährigen internationalen Festes für alte Musik hier in Blatnau und hoffen, dass Sie voller Freude und Glück nach Hause gehen. Máme pro vás několik informací. Hned na začátek máme pro vás jednu prosbu, a to prosím, stěžte si vaše mobilní telefony nebo je přepněte do módu letadlo. Koncerty se totiž nahrávají, abychom je mohli předat i ostatním divákům, kteří tu nemůžou být s námi. Wir haben einige Informationen für Sie. Eine Bitte im Voraus. Bitte schalten Sie Ihre Mobiltelefone auf Stumm, da die Konzerte aufgenommen werden, damit wir sie später über das Internet weiter entfernten Zuhörern zur Verfügung stellen können. Po skončení koncertu je pro vás u východu nachystaná sklenka vína. A v parku je v provozu Blatenská obecní kavárna, abyste mohli ještě chvíli zůstat a nechat si doznít ten krásný hudební zážitek s tím zážitkem gurmánským. Víno je regionální produkt z nedalekého vinařství Mikuláš z obce Březno. A pokud budete chtít, můžete si jej zakoupit i s logem těchto slavností. Nach dem Konzert wird am Ausgang ein Glas Wein für Sie vorbereitet und das Café im Park ist auch geöffnet, damit Sie noch eine kleine Weile bleiben können. Der Wein ist ein regionales Produkt des nahegelegenen Weinbau Mikulášek aus dem Dorf Březno und wenn Sie möchten, können Sie sich dies auch mit Logo dieser Feste kaufen. A kromě vína je předsálí veřejná sbírka, pokladnička veřejné sbírky, která je určená na obnovu našich barhán, které můžete vidět za sebou na půlu. Nebenbei. Naše obec vám bude vděčná za jakýkoliv příspěvek do sbírky, ale můžete si také v předsálí adoptovat některé z píšťal pro sebe či adoptovat píšťalu jako dárek pro své blízké. Neben Wein finden Sie da auch eine Schatzkammer der öffentlichen Sammlung, die für die Restaurierung unserer Orgel dient. Unser Dorf wird Ihnen für jeden Beitrag sehr dankbar sein. Gerne können Sie speziell für einen dieser Pfeifen spenden, dafür erhalten Sie dann auch ein Zertifikat. Ještě než představíme dnešní umělce, tak mi dovolte mezi námi bouřivým potleskem přivítat paní Wolftraut de Končine. Möchte ich Frau Wolftraut de Concini begrüßen. Která je kronikářkou našeho festivalu. Její příběhy si můžete přečíst v blogu a na stránkách květnovskehudebnyslavnosti.cz. Die Chronistin unserer Festivals, ihre Geschichten können Sie im Blog oder auf den Seiten květnovskehudebnyslavnosti.cz lesen.
A rádi bychom vás ještě pozvali na sobotní koncert, zde také v Bateckém kostele, který proběhne od 17 hodin a nese název Nesnesitelná lehkost. Doufáme, že se přijdete podívat i na koncert v neděli, který se odehraje v Květnovském kostele v 15 hodin pod názvem Světe, dobrou noc. Wir möchten Sie auch sehr herzlich zum Samstagskonzert in der Plattner Kirche einladen, das ab 17 Uhr stattfindet und den Titel Unerträgliche Leichtigkeit trägt. Wir hoffen auch sehr, dass Sie auch zum Konzert am Sonntag kommen, das um 15 Uhr in der Kirche in Kwinau unter dem Titel Weltgute Nacht stattfindet. Děkujeme vám za pozornost, přejeme krásný zážitek a nyní jsme mezi nás umělce dnešního koncertu, který nese název Moudře a nebo jen tak, Anu Hlavenkovou. Bettina Zimmermann und Helena Hennigova. Vielen Dank.
pánové. Mám opravdu velkou radost, že se vidíme zase po roce na květnovských hudebních slavnostech zde v Blatně i s diváky u obrazovek. A právě jsme slyšeli recept na naši festivalovou otázku, jak tady máme vlastně žít. Jestli moudře, anebo jen tak. Felix Weiss je básník, který složil předlohu k této písni, mimochodem se narodil nedaleko odsud v Annabergu, v Krušných horách, tak míní, že moudrost by si měl člověk vzít za manželku, ale lehkomyslnost si ponechat a vydržovat jako milenku. Další píseň, teď jste slyšeli vlastně jednu píseň v němčině, ale uslyšíte další i v češtině a v italštině. A já docela doporučuji, doufám, že máte programy a ti u obrazovek si můžou stáhnout přímo pod obrazovkou, sledovat ty texty, protože na nich tentokrát na nich hodně záleží, protože jsme v písňovém žánru. A já budu vždycky v tom druhém jazyce jenom vám malinko napovídat, o co se jedná, ale samozřejmě máme tady i další pomoc malbu Bettiny Zimmermann, takže myslím, že se k jádru věci dostaneme. Sehr geehrte Damen und Herren, ich freue mich, dass wir uns wieder nach einem Jahr bei der Kwinau-Festtagen sehen, hier in Blatno und auch mit Ihnen bei den Bildschirmen auf dem YouTube. Wir haben gerade gehört Rezept dafür, wie sollte man leben, ob lieber weise oder eher ein bisschen leichtsinnig. Und der Dichter Felix Weisse, übrigens von dem Annaberg nicht weit von hier, meint, dass die Weisheit ist gut als Ehefrau, aber eine Liebhaberin-Torheit sollte man sich doch noch dazu halten. Das nächste Lied wird auf Tschechisch gesungen und es ist über dem Leben. Leben ist der Welle gleich. Also es fängt an wie ein kleines Bächlein, es hüpft über die Steinchen und dann wird mal vielleicht zum Wasserfall und geht zu verschiedenen, durch verschiedene Abenteuer und am Ende fließt ins Ozean. Auf den Schiri-Krei, gnech ihm und
sám na moře vypluje, měl by se samoty bát? Tak se ptá Pěteho harfeník. Taková charismatická, tajuplná osoba, která má v sobě zvláštní kouzlo, totiž recept na samotu. A on říká, že kdo se třeba trápí, když pozoruje ty lidi okolo, jak se baví, milujou a je sám, a vydrží to dostatečně dlouho a dostane se pod samotu, tak zjistí, že vlastně tam je to báječné a není se vůbec čeho bát. Andante, které je napsané v programu, uslyšíte až po písničce, která se jmenuje Fialka. Prozradím jenom, že to je Fialka úplně ta první na začátku března a básnířka ji najde v takovém zapomenutém údolí a říká si, ona tady jenom tak pár dní kvete a nikdo ji nevidí a já jsem ji vlastně našla. Připadá jí to trochu podobné jako její život, ale zbytek vám řekne Anička. Jde v publikum, des andante was im Programm steht, kommt erst nach dem Lied Veilchen. Das wird wieder auf Tschechisch gesungen in der Übersetzung von dem tschechischen Dichter Petr Koudelka. Und es geht um ein Veilchen, eben ein Märzenveilchen, vielleicht der erste, das erste, das in einem vergessenen Tal da blüht. Und die Dichterin Charlotte von Stein findet es und denkt, mein Gott, ich bin vielleicht die Einzige, die diese wunderschöne Blume da sieht und es blüht hier nur ein paar Tage und dann erblüht so eine Schade, vielleicht wie mein Leben, ich bin auch nur ein paar Tage und wenn ich jetzt dieses Veilchen hier pflücke, es
wird vielleicht das Gleiche mit mir. Es wäre schön, wenn die Liebe würde mich so abbrechen am Ende meines Lebens. Thank you.
aby se člověk příliš neodával radovánkám, protože pamatuj člověče praxi a v praxe obrátíš. Možná to neplatí úplně pro všechny, ale...
kennen sich gar nicht vorstellen, was so passieren kann, wenn ein junges Mädchen im Wald geht. Sie kann zum Beispiel auch einen Gamöten treffen. Das sind eben diese Haugitter. Also man sagt, dass sie übernatürliche Kräfte über Frauen verfügen. My jsme díky našemu festivalu mohli nejenom úplně poprvé od více než 200 let od té doby, co byla hudba vydaná roku 1803 u nakladatelství Breitkopf a
Hertl, tak jsme je mohli nejen nastudovat, ale připravili jsme i novou notovou edici, tedy jejich notové vydání. A dokonce se nám podařilo, že ty písně vyjdou v češtině i v němčině. Přebásnil je básník Petr Koudelka. Já jsem z toho úplně nadšená, protože vlastně to je strašně těžké přebásňovat písňové texty, musí se zachovat počet slabik, stejný dvě verše a zároveň, aby to pasovalo ke zpívání a já nevím, jak vy, ale já myslím, že se to docela povedlo. A to je, myslím, takový docela velký počin, který potom vlastně působí celou řadu let a já jsem vlastně na to hrozně hrdá, že právě náš festival a díky obci Blatno, že jsme vůbec takovouhle věc mohli zrealizovat. A proto bych ráda právě starostce Blatna i Ivitě Rabasové-Houfové předala ráda úplně první výtisk. Ty noty vyjdou až v roce 2024 spolu s nakladatelstvím Českého rozhlasu v koprodukci, ale to je takový vlastně předtisk už s celou tou hotovou sazbou a já bych ti teď ty noty ráda. Neboli Alenka Hennigová, kromě toho, že je umělkyně, tak je taky dramaturgyní našeho festivalu celé ty roky. Takže děkuji ti upřímně za nás, za všechny i za tenhle počin. A poděkuji ještě při té příležitosti také institucím, které nám přispěly finančně na tento festival, bez kterých by se ta událost také konat nemohla. Je to Ústecký kraj, Česko-německý fond budoucnosti, Státní fond kultury a ministerstvo kultury České republiky. Tak prosím, poděkujeme jim také ještě potleskem. Jetzt noch für unsere deutsche Zuhörer. Ich habe gerade gesagt, dass Sie haben gehört in der neuzeitigen Uraufführung die sechs Lieder von Johann Josef Rösler. Das wurde wirklich nie gespielt seit seinen Lebenszeiten. Also diese Sammlung wurde eigentlich rausgegeben bei Breitkopf und Hertel 1803, aber die Noten sind wirklich existieren in einem einzigen Exemplar in Düsseldorf in einem Goethe-Museum. Das ist nicht mal eine Musikbibliothek. Also es hat einfach niemand gemacht, niemand konnte diese Lieder. Und wir konnten sie für unser Festival nicht nur einstudieren, aber wir konnten sogar eine moderne Edition vorbereiten. Das habe ich eben jetzt dafür bedankt der Bürgermeisterin von Gemeinde Blatno. Gemeinde Blatno ist Veranstalter von dem Festival Kwinauer Musikfesttage. Und eben auch dank unseren Sponsoren. Es ist unterstützt von dem Region Ústecký kraj, von Deutsch-Tschechischen Zukunftsfonds, den staatlichen Kulturfonds und Kulturministerium der Tschechischen Republik. Und ich bin auch ganz stolz, dass wir so eine Sache gemacht haben in so einem kleinen Ort und ich denke, das hat auch eine langfristige Wirkung. Es ist eben auch mit einer tschechischen Übersetzung, also neue Dichtung von Petr Koudelka jetzt bei uns rausgegeben und nächstes Jahr kommt das bei dem Tschechischen Rundfunksverlag. Und jetzt möchte ich Sie zum letzten Lied der ersten Hälfte einladen. Es ist ein Lied, das eine spezielle Bedeutung für mich hat. Ich habe es gefunden ungefähr vor 12 Jahren als erstes Stück von diesem Johann Josef Rösler. Ich wusste nichts über ihn, aber es hat mir wirklich, habe ich gedacht, wow, jemand hat sowas um 1800 komponiert, das würde man erwarten, es 20 Jahre später, so bei den romantischen Komponisten, habe ich weiter gesucht. Es ist vieles entstanden, so viele Konzerte, Aufführungen, Editionen und auch eben diese Lieder, die ich einfach sehr gut finde. Ich freue mich, dass sie jetzt so auf Licht des Welts kommen. Also das Lied heißt An die Entfernte, es ist ein ganz berühmter Text von Goethe. Milí diváci, ještě vás chci pozvat k poslední písni první půlky. To je píseň, která pro mě má takový velký význam, protože to je úplně první skladba od Rösslera, kterou jsem kdysi objevila před asi 12 lety.
A právě tam mě tak zaujala, že jsem začala hledat další věci od Reislera a hodně se od toho od té doby stalo. Tenkrát to bylo ve vydání, které vyšlo v roce 61 u státního nakladatelství krásné literatury hudby a umění. A vidíte, jaký to má dosah. Pak nějaká Hennigová za 50 let hledá v knihovně a hned je z toho další vydání. Takže píseň Vzdálené od Goetheho. Oh, come, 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 oh
ich weiß nicht was. Aber wenn man das richtig durchdenkt und schaut Astrologie, Philosophie, Wissenschaft der Liebe und alles, dann ist absolut klar, dass ohne Frauen wäre gar nichts. A na člověka pomalu padá spánek. I
Je to ten spánek, který je balzám na duši, i když už nepomáhá vůbec nic. Ani přátelé, ani modlitby, ani žádné léky. Potom spánek je ten nejsladší lék na všechny bolesti. A kéž by mě na makových křídlech přenesl i na druhý břeh. Thank you.
Thank you.
Která tedy si myslí, nebo tuší, nebo přeje si, že aby na jejím hrobě plakal její milý. A vůbec by jí nemrzlo, kdyby to byl hořký pláč, protože jí za jejího života zradil. No, hier unsere deutsche Zuhörer, jetzt werden wir sich bald in dem dunklen Grabe befinden und eine Tote spricht zu uns, oder besser zu ihrem ehemaligen Geliebten, der sie verraten hat. Also er sollte weinen und bitter weinen.
Časná láska. Jsou už někteří malí klučíci, které zajímají daleko víc než autíčka děvčata. A často jim to vydrží i celý život. A to je právě případ. Nikoli písní, ale tentokrát árií z jedné opery, která se
ztratila, ale zachovala se právě tato jedna árie, byla otištěna v Allgemeine Musikalische Zeitung roku 1800 a libretto k ní napsal Scipione Piatuli, jak psali v tom článku. To je docela známá osoba polského osvícenství, nebo původně to je italský kněz, který právě pro své osvícenské názory musel prchnout a pak se stal poradcem polského krále, je vlastně jedním z autorů úplně první ústavy. A když byla Polská republika po těch 4 letech existence vlastně rozdělená a všichni revolucionáři museli utéct, tak se schovávali u nás v Karlových Varech. A právě tenhle Scipione Piatuli zde byl s velkou slávou zatčen a pak 5 let vězněn v Praze. No a co myslíte, že dělal ve vězení? Psal italská libreta k operám, to je pro tu pražskou operu Guarda Sonnyho, která uváděla Dona Giovanniho a právě také pro našeho wrestlera. Liebe Zuhörer, lässt sich dich unseres Abends nicht wied, aber eine Arie von einer Oper, die verschollen ist, aber wir haben diese Arie, weil die 1800 in Allgemeine Musikalische Zeitung abgedruckt wurde. Und es ist auch da geschrieben, dass der Autor ist der berühmte Abbé Piatuli. Ich weiß nicht, ob es Ihnen das was sagt, aber das ist eine ganz bekannte Figur der Aufklärung, also ein ursprünglich italienischer Priester, der fliehen musste wegen seinen was er gedacht hat, und dann in Polen der Berater des Königs, eigentlich Mitautor der überhaupt ersten Verfassung. Und wenn die polnische Republik nach 4 Jahren geteilt wurde, er musste fliehen und er war dann einige Zeit im tschechischen oder damals österreichischen Karlsbad und da wurde er von der österreichische Polizei gefangen. Das war ein großer Erfolg und dann war er 5 Jahre in Prag im Gefängnis. Und wissen Sie, was er im Gefängnis gemacht hat? Er schrieb da Libretti für die Prager Guarda Sonnyi Oper, die auch Don Giovanni uraufführte. Und das ist eben eine Arie von ihm, die er für unser Wrestler geschrieben hat. Giacinto Condiletto. Ich fühle mit Entzücken. Yeah.